Kvůli množství informací v 7 knihách o mladém kouzelníkovi Harrym Potterovi museli filmaři ve filmech vynechat řadu informací. Do filmu se ale někdy nedostali dokonce celé postavy a jednou z nich je například i Protiva, na kterého se dneska podíváme. Co je vlastně Protiva za stvoření? Koho doopravdy poslouchal? A byla kvůli němu na 3 dny zavřená celá brdavická škola? Pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte na like a jdeme na něj. Protiva je poltergeist, což je bytí podobné duchovi. Poltergeisti můžou podobně jako duchové létat, jsou nesmrtelní a ministerstvo kouzel je klasifikuje jako neživé tvory. Tím ale podobnosti končí. Duchové jsou duše zemřelých kouzelníků, kteří se rozhodli, že v tomto světě zůstanou a jedná se tak o otisky jejich podoby z doby smrti. Poltergeist ale nikdy nebyl člověkem, protože vzniká z chaosu. Napovídá tomu i původ slova poltergeist, které vzniklo z němčiny a dá se přibližně přeložit jako hlasitý duch, i když duch doopravdy poltergeist není. Často se s ním dá setkat v místech, kde je hodně dospívajících. Poltergeisti byli převážně u kouzelníků, ale občas na ně šlo narazit i v mudlovských domech. Když se poltergeist na nějaké místo dostal, tak z něj většinou už nikdy nezmizel. Tím ale rozdíly s duchy zdaleka nekončí. Duch má vždy nějakou fyzickou podobu, ale u poltergeistů je nějaká viditelná forma velice vzácná. Výjimkou je například Protiva, který je viditelný pravděpodobně kvůli množství mladých a často rebelujících kouzelníků, kteří jsou v bradavicích. I přesto se ale může kdykoliv zneviditelnit a znovu objevit. Dalším a pravděpodobně největším rozdílem od ducha je, že poltergeist dokáže hýbat s věcmi. To se k povaze tohoto kouzelného stvoření hodí, protože poltergeisti se vyžívají v dělání bordelu a provokování nejen lidí. Protiva například očroubovával lustry, házel balónky s vodou na studenty, psal sprostá slova na tabule nebo například zastrkával žvíkačky do klíčových dírek. To se mu ale jednou vymstilo, protože kouzla na poltergeisty na rozdíl od duchů fungují, takže žvíkačkům poslal do nosní dírky Rémus Lupin, když si o něm Protiva nelichotivě popěvoval. Expelliarmus! Když jsme si řekli o všech problémech, které poltergeisti způsobují, tak se nabízí otázka, jak se jich dá zbavit. Rozšířené je tvrzení, že jakmile se někde poltergeist objeví nebo zabydlí, tak už ho odtud nikdo nedostane. To ale není pravda, protože poltergeista je možné vyhnat. Je to ale mnohem těžší u těch, kteří jsou na daném místě dlouhou dobu, což je Protiva, nebo u těch, kteří mají neobvykle výraznou formu, protože je na daném místě víc zlobivých malých kouzelníků, což je také příklad Protivy. Poltergeista není možné ovládnout, ale je možné, že nějaký příkaz si od lidí nebo duchů někdy vezme. Například Protiva se bál krvavého barona a tak se mu snažil vyhýbat a často ho i poslechnul. Podobně tomu bylo také i u ředitele bradavické školy Albuse Brumbála, který byl pro Protivu také určitou autoritou. Tyto příkazy ale nikdy dlouho nevydržely a poltergeist vždy začne po chvíli znovu dělat nepořádek. O zakázání Protivy se pokusila například i Dolores Umbridgeová, která vyhrožovala, že ho ministerstvo kouzel vykáže, ale účinek vyhrožování byl nulový a to už jenom z důvodu, že ministerstvo by Protivu nedokázalo vykázat. Co to děláte? Kromě Protivy jsme mohli slyšet o jednom poltergeistovi, který vyrušil piknik americké rodiny a psalo se o ně v novinách New Yorkský duch. My se ale teď zaměříme na bradavického poltergeista. Jak už jsme si řekli, tak Protiva je výjimečný v tom, že má fyzickou podobu. Vypadá jako menší muž s oranžovými duhovkami a podobně barevné má i oblečení, které září všemi veselými barvami. Na černých vlasech má pak klobouk, který dostal při vyjednávání s ředitelkou bradavic. Víc o tomto klobouku se dozvíte později ve videu, tak ho určitě dokoukejte až do konce. Protiva je v Bradavicích od založení této školy v roce 993. Objevil se spolu se studenty, kterých bylo poměrně velké množství a neplecha mezi nimi byla nevyhnutelná. Od této doby také vede Protiva válku proti bradavickým školníkům. První byl Hankerton Humble, kterého jmenovali samotní zakladatelé Bradavic. Problémy a zpestření všedního života tak Protiva poskytoval v Bradavicích až do roku 1876. V tomto roce se totiž tehdejší školník Rankornus Skarp rozhodl, že se Protivy zbaví. Nastražil proto past, kde jako návnada sloužila spousta zbraní, které by se Protivovi hodily. Nad návnadou pak byla nádoba podobná zvonu, která byla navíc očarovaná kouzly, aby z ní Protiva nemohl utéct. Jak se dalo očekávat, tak se Protiva brzo objevil a zbraně ho zaujaly. Školníkovi se podařilo ho chytit do zvonu, který na něj pustil. Protiva ale nezůstal chycen dlouho, protože se bez větších problémů z pasti dostal a navíc byl ozbrojen šavlemi, kušemi, pistolemi a malým kanonem. Pokus o chycení tak skončil chaosem, který Protiva se zbraněmi, se kterými střílel všude, kde se dalo, způsobil a třídenní evakuací celého hradu. Ta by pravděpodobně trvala i déle, ale tehdejší ředitelka Eupraxia Mole s Protivou vyjednávala a dohodla se s ním, že se zbraní vzdá výměnou za některá privilegia. Protiva se tak mohl jednou týdně koupat v chlapeckých záchodech v přízemí, mohl si jako první vybrat z kuchyní chléb, který nejedl, ale házel na studenty, a byl mu také vyroben nový klobouk od francouzské návrhářky. Studenti se poté mohli vrátit do hradu a tento pokus byl poslední pokus o vyhnání Protivy. Školník Rankornus Skarp zanedlouho po návratu do školy odešel do brzkého důchodu, údajně ze zdravotních důvodů. Moji kočku přeměnil v kámen. Chci, aby za to byl potrestán. Protiva pak samozřejmě dělal neplechu, i když do Bradavic přijel Harry Potter a jeho kamarádi. Hned po hostině na začátku roku Protiva otravoval Percyho, který vedl studenty do Bradavické věže. Neodpustil si také psaní neslušných věcí na tabuli v moment, kdy profesorka McGonagallová říkala Harrymu, že bude nebelvírským chytačem. Když pak byl Harry pryč z postele v noci, tak si Protiva neodpustil příležitost to hlasitě ohlásit Filchovi. Po jeho příchodu ale zase změnil svůj cíl a obtěžoval právě školníka. Úspěšně se pak Harrymu s kamarády podařilo vyhnout Protivovi, když šli pod neviditelným pláštěm pro kámen mudrců. Harry totiž napodobil hlas krvavého barona a Protiva je tak nechal na pokoji. V Harryho druhém ročníku pak Protivu přiměl skoro bezlavý Nick, aby udělal bordel nad Filchovou kanceláří. Tím tak pomohl Harrymu, který by jinak dostal nepěkný trest. Protiva pak dělal problémy při oslavě úmrtí skoro bezlavého Nika, kde urážel ufňukanou Uršulu. Problémy pak přidělával i Harrymu, když si ho všiml u dvou skamenělých obětí baziliška. Začal popěvovat písničku, kterou podpořil i tancem. Přistižen příčinu. Ve třetím ročníku Rémus Lupin na Protivovi studentům předvedl použití kouzla Vadivasy, kterým Protivovi nechal vlétnout žvíkačku do nosu. 31. října pak byl Protiva i poměrně užitečný, protože Brumbálovi prozradil, kde se skrývá buclatá dáma po napadení Siriusem Blackem. Protiva vám také teď radí, že byste se měli po buclaté dámě kouknout u tlačítka odebírat, kde se prý objeví, když na něj kliknete. Nic vás to nestojí a už nikdy se vám nestane, že přijdete o nové video. Prozrazením ukrytu buclaté dámy ale Protivova užitečnost v tomto roce skončila, protože například Harryho vzbudil před fanfrpálovým zápasem o 4:30 ráno, bavil se létáním po pamětní síni nebo byl poměrně radostný, když se dozvěděl, že by měl Sirius Black dostat polibek. Ve čtvrtém roce se pak před hostinou bavil házením balónků naplněných vodou na studenty. Podobně jako v prvním ročníku duchové přemýšleli, jestli Protivu na hostinu pustí, ale tentokrát mu vstup zakázali, takže se Protiva vydal do kuchyní otravovat domácí skřídky. Když Harry cvičil přivolávací kouzlo na turnaj 3 kouzelníků, tak po něm Protiva házel různé věci a před druhým úkolem pak byl křivě obviněn z krádeže Harryho vejce. Kolem Vánoc si také neodpustil schovávání v brněních a popivování z prostých písniček. V pátém roce Protiva obtěžoval hlavně studenty Bradavic, ale to se změnilo při odletu Freda a George Weasleyových. Těm totiž Protiva zasalutoval a uposlechl jejich rozkazu, aby udělali život Umbridgeové těžší. Jedná se tak pravděpodobně o první rozkaz od studenta, kterým se Protiva opravdu řídil, protože například vypustil tarantule ve velké síni nebo dvakrát zavřel paní Norrisovou do brnění. Během této doby také Protiva dobře vycházel s profesorkou McGonagallovou, která mu i poradila, že ošroubovává lustr na špatnou stranu, nebo mu půjčila svou vycházkovou hůl, kterou pak Protiva na konci školního roku vyprovodil Dolores Umbridgeovou ze školy. V Harryho šestém ročníku se ale Protiva vrátil ke své obvyklé zábavě. Když se dozvěděl, že Harry jde na večírek Horácia Křikla s Lenkou Láskorádovou, tak o tom zpíval písničku, kterou si sám složil. Když Harry ležel na ošetřovně a u jeho postele se začaly prát doby s kráturou, tak si Protiva neodpustil podporování tohoto souboje. Utišil ho ale Harry kouzlem Klihando, kterému přilopilo jazyk hornímu patru. Když šel Harry z pohřbu Aragoga s lahvičkou s Křiklanovou vzpomínkou, tak málem potkal Protivu, ale podařilo se mu vyhnout. Jestli se Protiva objevil na Brumbálově pohřbu, nevíme. Během bitvy o Bradavice ale pomáhal s obranou hradu a když se smrtědi dostali až do hradu, tak je otravoval a házel jim na hlavy škrti duby. Po bitvě pak létal po rozbořených Bradavicích a zpíval vítěznou píseň.